Takže ahoj, já jsem Honza, jak už všichni víte určitě u našeho třetího videa. A dneska si řekneme něco málo o naší skvělé aktivitě, další aktivitě, což je virtuální realita. Co to virtuální realita vlastně je? Je digitálně naprogramovaná realita, která pomocí brýlí pro virtuální realitu ovládá vaše smysly. A to zejména zrak, taky dostanete sluchátka, takže sluch, a v rukou máte ovladače, takže i hmat. Při ovládnutí všech těchto třech smyslů se dostáváte úplně do jiného světa, kde můžete zažít úplně cokoliv. Díky tomu, že realita ovládá vaše smysly, vás absolutně pohltí. Jsme tady od toho, aby jsme vám zprostředkovali zážitek z virtuální reality, a to maximálně. A proto v naší herně, mimochodem největší herně v Ostravě a taky nejstylovější herně, máme na výběr dva nejlepší výrobce virtuální reality. A to jsou brýle HTC Vive a Oculus Rift z ovladači. Virtuální realitu provozujeme už 1 rok v rámci našeho zábavního centra Horník a navštívilo nás přes 5000 lidí. Spousta z nich se k nám vrací, protože virtuální realita nabízí stále něco nového. Když k nám přijdete poprvé, nemusíte se ničeho obávat a virtuální realitu zvládne jak 7leté dítě, tak 80letá babička, všechno vám vysvětlí naše obsluha. Nasadíte si brýle, dostanete do rukou ovladače a dostanete sluchátka. Co můžete ve virtuální realitě zažít? Zábavní centrum Horník nabízí přes 80 her a aplikací, takže můžete zažít spoustu herních zážitků ve virtuální realitě. Máme tam taky závodní jezdecký simulátor, kde si můžete zajezdit v závodních autech, rally a podobně. A proč se k nám vracet? Sledujeme nejnovější trendy ve virtuálním světě a přinášíme vždy něco nového. Já jsem Honza, budu se na vás těšit ve virtuální realitě. Kdybyste chtěli zjistit další informace, určitě se podívejte na náš web nebo na náš Facebook, kde pořádáme spoustu akcí, turnajů, představujeme hry a podobně. Je to hrozně moc, takže určitě koukněte a uvidíme se u nás v zábavním centru Horník co nejdříve.